Máme další dotačení Lukášovy minutky. Dneska tahle tam měla být vycházet 11. května, jinak od dneska to bude vycházet už pravidelně, protože už mobil takovouhle sázku nikdy neuzavřu, protože bez mobilu lidi to je úplně hrozný. Nedoporučuji nikdy lidi mít rozbitý mobil, optimálně mít vždycky náhradní jeden telefon chytrý, protože bez chytrého telefonu lidi nedá se nic jít, rád jich patří. Ale to je jedno, teď natočíme něco, co je důležitý. A už jsem to vám to naznačil předchozím video, týká se to soutěže Express, já tomu budeme tam jak tomu říkat, jo, soutěž Express, a bude to počívat tom, že vlastně já vám řeknu, dejme tomu, položím určitou třeba otázku a o co se bude soutěžit a hlavně je ta soutěž bude jenom dělaná pro ty, co jsou v okolí Třebíče, po případě Brna, protože jde o to, že já tu soutěž vyhlásím do hodiny, nebo do, dejme tomu, vždycky ten čas řeknu, jak dlouho ta soutěž poběží, dejme tomu, nebo v kolik hodin skončí zhruba, protože já se budu snažit, aby to bylo na určitý čas, až to nahraju i tak, takže to určitě to. A prostě to bude třeba udělané. Teď si uděláme takový menší příklad, dejme tomu, lidi, teď si uděláme soutěž, tak tady to je příklad, jo, nesoutěžte samozřejmě, jo. Vítám u soutěžního Expressu a dneska budeme soutěžit o Crazy Wolfa a otázka bude třeba, kolik je 5 plus 5, vy prostě odpovíte, napíšete to dolů a když bude ten první, vždycky pouze vyhrává vždycky první člověk, co odpoví a zvedne to video, takže pokud budete první a vlastně, jo, to bude asi to pravidlo hlavní soutěže lidí. Bude to spočívat v tom, že kdo první to video zhlédne a první odpoví, tak prostě vyhraje tu danou věc, takže dejme tomu Crazy Wolf a pak bude osobní předání, takže úplně to bude spočívat si soutěži Express, takže určitě to se budete něco těšit a se vám video líbí, tak určitě odeběte, sdělte, lajkujte a ahoj.